Vyslovíš Patrik Bartošák? To asi v pohodě, viď, pro tebe. To zvládnem, to zvládnem. Chceš no. to aj počuť, hej? Ano. Patrik Bartošák. Krásný. Dobře jsem to zvládl. Samozřejmě v listopadu se s ním Hradec Králové rozloučil, dostal novou šanci na Slovensku ve Spišské Nové Vsi, jenomže tam skončil ještě dřív, než tam stihnul odchytat jeden zápas, protože se odmítnul dostavit na povinnou lékařskou prohlídku. Hmm. Venco, je pro tebe tohle překvapení, že to bylo zase tak rychlý v podstatě? Překvapení to není, tak asi moc přibral teď od té doby, co skončil v tom Hradci, tak nechtěl na vážení. No, myslíš, ale... myslíš, že to byl problém, že se nechtěl vážit akorát? Ale nevím, kuci, jakoby, jaký světlo to nám je háže v osobě Patrika Bartošáka. No. Tak ty problémy, od těch se ví, od těch se napsalo, namluvilo, my jsme toho namluvili spousty. Richard Rapáč jako generální manažer Spišský, s kterým jsem hrál v Liberci, že by si nezjistil úplně všechny informace. No, no on údajně zjišťoval, prej, ptal se. By to byl game changer, že jo? Kdyby byl ten Bartošák v Laufu, tak v tu ránu Spišská, která útočí na titul, by byl jasný kandidát. Na druhém místě, ne? No. Chalani, musíte si ale uvědomit podle mě, že slovenské týmy vždy půjdu pre tých high risk, high reward players. Víš, že je tam velký risk, ale keď to vyjde, je tam velká odmena. A ak hovoríte, že Bartošák skončil takýmto spôsobom v Čechách a nemal už možnosti sa zamestnať tu, tak to je to, čo Liptovskému Mikulášu s jedným hráčom alebo Spišskej Novej Vsi teraz, že sú ochotní tí manažéri tam dávať takýmto hráčom šance a ten odpor voči tomu ani nie je taký veľký ako u vás v Čechách. Že oni to berú tak, že keď toto vyjde. Ještě, ale myslím, okay, a co si myslel Patrik Bartošák, že tam přijede a nebude se muset jako podrobit jako ničemu, ale nebo s jeho historií, to bylo snad jasný, že jo? Takže já nevím, proč podepisoval kontrakt, když se nechtěl sám dostavit na nějakou prohlídku. Ale proč podepisuješ kontrakt? Mě nečekal, skôr, to je ten problém. Si myslel, že jsou blázni, on nepsal na asi večírek, že jo, nečekal, že mu budou brát krev. Oni si mysleli, že nečtou noviny, nebo že si ne, jako to neprolustujou. To ale proč podpíšeš s hráčem smlouvu před tím, jako prejde lékařskou prohlídkou? Ako možno už chcel mať nejakú istotu aj Patrik, že nepôjdem do Spišskej Novej Vsi na otočku, hej, keď so mnou potom nepodpíšu zmluvu, ale ono profesionálne sa to robí. Ale ja som v živote žiadnu lekárskou politiku neprochádzal pri podpisu, ty jo? No, prvne z hodou okolností. Fakt, jo? A vždyť si bol pozornenie, a ty si rok stál předtím. No. Počkej, tak ty si byl ukázkový prípad, ne? Zeleninka, těstoviny. Já byl kuň, normálne, ani nemuseli kontrolovať. A potom, čo sa stalo? No počkej, Honzo, myslíš si, že to je definitivní konec Bartošáka? Já za něj si přijdu, že ne, ale co tomu říct, protože... Může na něj někdo sáhnout tady v té situaci? Po tom, co se to stalo? No, tak... Protože už po Hradci to asi nikdo nečekal. Teď ne, no, teď ne asi, ale je to fakt jako ten golmánek, jako kráva, když to řeknu takhle, že je to... Asi nevím, jestli bych chtěl někdy NHL, ale ten mohl chytat prostě 15 let extraligu jako King za hezký peníze, hezkých týmech, každý rok hrál o titul. Teď to je byla zeď, když měl den, tak to prostě jsem gola dal horko těžko. Spíš pak, když se podíváte na jeho Instagram, to jsou věci pak, že? To jsou věci. Jako, že Hradec prohrál nějaký zápas, ne, na Instagramu bylo Čapájev, nuly byly dobrý. Co ty nuličky? To vypadalo jako úplně, jako nevím, jestli v tu dobu, co dělal u toho. Protože jinak jako vlastně bude asi legrace, takže jako mně přijde jako zkazit si takhle kariéru, mně je to jako vlastně líto za něj, to je to golman, že jako kráva.